Marek Řeháček po čtvrtfinále na mistrovství České republiky v Ostravě, kdy podlehl Dominiku Sičovi po setech 6-4, 5-7 a 4-6. Marku, tak to hodnocení zápasu asi nebude moc pozitivní. Tak asi ne, zahrál jsem první set, ten jsem zahrál dobře, hrál jsem všechno, co jsem měl hrát, jakou jsem měl strategii, a pak jsem se té strategie nedržel v druhém setu a proto jsem prohrál ten set, pak jsem nechal super rozehrát a už jsem se z toho nedostal, taky možná trošku síly mi scházely už ke konci. Teď půjdeme postupně, tak v prvním setu tam se vám podařilo soupeře breaknout na 3-1. Sice hned za pěti přišel break, ale asi to bylo docela důležité na tu psychiku. Tak určitě jo, on tam v tom prvním setu měl dobře neserboval, tam jsem hodně, měl hodně breaků, už hned myslím v druhém gamu jsem měl hned 40-15, tam mi to nevyšlo. Určitě jsem měl víc šancí v tom prvním setu, ale nevím no, jako nechal jsem ho vždycky zbytečně hrát. Nakonec se dál dokázal vyhrát 6-4, tak kdyby se tam měl, vzpomínáte si nějaký klíčový míček, klíčový gem, který tam podle vás rozhodl? Tak určitě tam byl myslím break a teď si moc nespomenu teda hned, ale myslím, že tam byl nějaký break. Vlastně jsem ho breakl na 3-1 a mě breakl zpátky na 3-2. Myslím, že jsem ho pak breakl zase na 4-3, což bylo asi rozhodující, no. Tam jsem se zase chytil zpátky. Když si přejdeme k tomu druhému setu, výsledek 5-7, tak co tam rozhodlo? Tak já jsem ho pustil, no, prostě, jako, nechal jsem ho hrát a to byla chyba, no, jako, tady to rozhodlo určitě, protože dalo mi to tak pak hodně sil, musel jsem to zase otáčet zpátky a nedostal jsem se z toho, špatně jsem tam zaserviroval, udělal jsem tam spoustu chyb, které bych neměl udělat. Třetí set, tam jste prohrával 4-1, ale byla tam neuvěřitelná výměna vlastně přes horu, když jste se tam tahali, to jste vlastně dokázal vyhrát, to byl asi hodně důležitý gem. Jo, to byl určitě, no, jako taky mi to pomohlo, protože fakt už jsem byl úplně v krizi. Nevím ani, co jsem do sebe měl dostat, abych ještě tam vydržel chvilku, ale ten gem mi pomohl určitě, zase jsem se dostal zpátky, pak na vlastně 4-3, 3-4, nevím, jako jo, prostě už jsem fakt neměl síly pak v konci, no, moc. Pomáhali vám trochu diváci? Hrál jste vlastně v domácím prostředí? Jo, tak určitě, že mě to hnalo dopředu taky, proto jsem do sebe dal všechno. Nakonec to ale nevyšlo, podle jste 4-6. Už tam asi v závěru rozhodovali ty síly, že jo? Jako určitě, ale myslím, že ten poslední game jako zahrál dobře. Jo, tam prostě jako dobře si to, doservíroval si to a zahrál to, co měl a takhle bych to asi zaznotil. Co si myslíte, že bylo úplně nejvíc rozhodující, s čím vás třeba super předtil? Tak určitě jako ke konci prostě, jo, říkám, nechal jsem ho rozehrát, on pak celkem dobře držel míč ve hře, nekazil, já jsem to nebyl schopen zabít. Neservíroval jako úplně špatně a nevím, určitě jako, já jsem se nechal zbytečně od někrát breaknout, no, on tady ty breaky vždycky využil. Jo, tam dobře chodil na síť, tam jsem ho skoro jako neprohodil, jo, to byla chyba prostě. Když bych se teď měl vrátit k předešlému turnaji, vlastně v Piešťanech, tam jste ve druhém kole kvalifikace podlehl Ivanu Košecovi 2x2-6. Jo. Ivan Košec se ale neuvěřitelně rozehrál, teď došel dvakrát, myslím, že do čtvrtfinále. Tak nebyla to i trochu smůla na ten los? Já nevím, já jsem teda v těch Piešťanech byl vůbec spokojený sám se sebou, protože první zápas jsem jako vyhrál lehce. 12-0 a ten druhý den jsem to nepodařilo se mi to jako ten výkon zopakovat, no. Tam jsem zahrál strašně špatně, tím jako nechci říct, že jsem Košec zahrál taky dobře asi, ale říkám jako já jsem mu to asi dal možná na těch Piešťanech, to nebyl ode mě dobrý výkon. Kdybych se teď zase vrátil tady do Ostravy, ano, a přešel bych k prvnímu kolu kvalifikace, vlastně zápas proti Davidu Šimunkovi, který jste zvládl v podstatě 2-6, 6-4 a 6-0. Jo. První set 2-6, třetí set 6-0, to je hodně velký rozdíl. Je no, já nevím, jako taky jsem byl překvapený to první kolo. Tam možná jsem trošku jako ztratil ty síly, no, které mi dneska podle mě chyběly, protože jako to byl, tam už ten zápas byl taky těžký strašně, já jsem ho tam taky nechal hrát teda. A v tom třetím setu jsem, nevím, no, zase jsem začal hrát, jo. Zase jsem přestal hrát, pak jsem začal hrát, to je těžký, no. Pak vlastně včerejší druhé kolo proti Ivo Minářovi, tam myslím, že přišla scratch za stavu 4-4. Jo, 4-4, to scratchoval. Nevím proč, ale jako určitě by to byl těžký zápas, no, jako do toho stavu 4-4, tam jsem moc míčů, které jsem jako vyhrál, neměl, no, spíš, jako určitě bych se nadřel, pokud bych měl vyhrát. Marku, vám děkuji za rozhovor a hodně štěstí v vaší turnaji. Díky.